Blížia sa najkrajšie sviatky. Vánoce to je čas pro lidi, ktorí v živote niekoho milujú. S kým sa tu musím vyspať, aby kdo stal šálek čaje? Ja som sa zamiloval. Aha, nejsi trochu mladej na lásku. No všetkých najviac trápi. Jak dlouho si zamilovaná do Karla? 2 roky, 7 měsíců, 3 dny a 30 minut. Láska. Vianočná romantická komédia. Zamilovaný v příbězích se lidi sejdou až na samým konci. Láska nebeská. V pondělok o 20.10 na Wow.